rybníkem si hověla tři pruhovaná prasátka. Malík, balík a boubelka. Sluníčko pěkně vřálo, prasátkům nic nechybělo, ale tu zavanul od rybníka nečekaně chladivý větřík. Tak se mi zdá, že prázdniny končí, přijde podzim, přijde zima a nás začnou zeba puše. A taky rypáčky. Ocásky a kopítka. Víte co, kamarádi, postavíme si domečky. Domečky, to dá moc práce. Na takovou velkou práci je vždycky dost času. Jak myslíte, ale já se do toho pustím hned. Prasátko Boubelka se dalo do dýla. Nalítalo hlínu, nasušilo cihly, pak začalo stavět chaloupku. Svalík s valíkem si dál bezstarostně hověli dva žibce a Boubelkovi se smáli. Ty jsi hloupý, Boubelku, že jsi tolik dřeš. Zhubneš a budeš mít pokrásle. Vytřepej si všecko sádíčko. Podívej se na nás, chroupáme žaludy, bukvice, vybíráme z pole brambory. Rochníme se v bažince a slumíme se. A tak jsme stále kulatější. Dada, ty si pomalu jako žížela, Boubelko. Ale už mám hotový domeček a vyníš na stromek. Žiloty na lišti, měli byste taky začít stavět. Já budu mít domeček raz, dva. Tamhle je kupka sena. Vyvrtám si do ní díru, budou dveře, vyvrtám druhou, bude okýnko. Já budu mít chalovku pro štíry, okolo jsem celá hromadá. A opravdu, balík s balíkem měli své chalovky hotové za malou chvíli. Však už přituhovalo, začínala zima, od severu se přihnal vítr větřisko. Větřisko, ze severu. Letí plán. Všechno stíny rozhážu. Na to přijdu, roztrhám, rozhážu a rozhodám. Když se věci stane, opíry se zali do mého domečku. Pomoc, pomoc, padá na mě, pomoc, můj domeček, kde se na mě uletěl. Větře věci skolí, nechci mě na pokoj. Já jsem slabé, prasátko, neber mi mou chalupku v roští. Pomoc, nepoukej na mě. Jsem od toho. Když jsem od schovávy koukal, za náhodou je řada brouka a našla ho na klátku, co nemá ani pevný důl. Zítí, pomoc, kam se mám schovat, vítr je docela všude. Svalík u mě taky uletěl do meček, co si počneme? Já vím, co uděláme, poběžíme za Boubelkou. Ano. Můj domeček zase nám rozházel vítr, prosím tě, pust mě dovnitř. Boubelko, odpust mi, že jsem se ti smál, když jsi se chtěl stavil dnu. Mé chalupka, roští se sesypala, prosím, pust nám dovnitř, jsem nás větisko ušlená. Takže pojďte dál, ale rychle, a v těm bobí nehledí za hlavu. Děkujeme. Děkujeme, Boubelko. Tady je pěkně a ten pouško to takto vadí. Mňam, to já rád. Mňam, to já taky rád. Zajměte si lžičky a dáte si se mnou. A čoukám, jak koukám tu lekalouku, nerozkoukám. Na tuhle kalouku jsem krátký. A čoukám, jak koukám, nemůžu zabrat krátky. Slyšíte, jak to vytřiskovenku vyvádí? Kdybych nás Boubelko nepustil k sobě, bylo by nám zle. A my jsme ti ani nepomohli, když jsi stavěl chaloupku. Necháš nás u sebe celou. Zim, když si tady zůstanete, stejně by mě tu bylo samotné.